Moravany na startovní čáře. A je odstartováno domácí Moravany, letos nejlepší čas zabíjeli v Čeperce. 17.25, kde zvítězili. Tak nejlepší ten čas Čeperky, 17.25. Napravo to bylo pěkný, bohužel nalevo, tam je prostřik. 17.71 nalevo a napravo 16.58. Tak to by bylo pěkný, kdyby se sešli, ale bohužel nesešli, tak... Domácí Moravany to mají za sebou. Výsledný čas 17.71, mělo by to být 17. místo.